Před městským úřadem se to první prosincovou neděli hemžilo lidmi, kteří byli zvědaví, co si pro ně letos přichystali lidoví výrobci. Nabídka ve stáncích byla pestrá, ostatně jako každý rok. Vánoční jarmark se v centru Starého města konal už po páté. My jsme se před těma 5 lety rozhodli, že začneme pořádat jarmark tady před radnicí s tím, že do toho zapojíme dobrovolné spolky, organizace, kroužky, mateřské školy, tak aby tady měli vystoupení, aby se objevili čertí Mikuláši a pravidelně teda bývá rozsvícení vánočního stromu, což se dneska stalo. Vánoční stromečku rozsvíce teď! U rozsvíceného vánočního stromu vystoupili děti z Orla, základní umělecké školy Klubíčka, dětského domova z Uherského Hradiště a nechyběli ani členové Dolinečky. Program okořenil Kudlovický mužský sbor a cymbálová muzika Bálešáci. Přednost především ovšem dostali ti nejmenší účinkující. Rohatých se před radnicí ochomítalo opravdu hodně, usměrňoval je ale důstojně vyhlížející Mikuláš s věrným andělem. A koho unavilo chození kolem stánků, mohl se na chvíli zastavit a dát si punč, horkou medovinu, sladoučký trdelník nebo vonavé zabíjačkové speciality.